Právě teď jsme v Nairobi, hlavním městě Keni. Protože s Georgem jsme sem přijeli 35 000 km po jedné straně a tady jsme si přesedli a řídíme po druhé straně. Tady se řídí po Britech. Naším úkolem teďko je najít si autoškolu a zkusit si osvěžit pravidla místního provozu, protože ten je tady naprosto šílený. You could help me with the refresher course. Yeah, we have the refresher course. That I'm the right side driver because I'm coming from the Europe and I'm driving the different side. We are going to teach you how to do that. Na autoškolu jsme v učebně. A teď nastává čas pro teorii, protože teorie je naprostým základem pro praxi v Africe. My se zaměříme na jízdní pruhy a na kruhové objezdy. To, s čím se tady potýkáme nejčastěji na kruhových objezdech, je právě tohle. Když jedete na kruhový objezd, máte přednost a ostatní auta čekají. Tady v Keni to funguje tak, že přednost mají auta, které jezdí zleva. Alespoň tak to berou. Je to autoškola jako každá jiná. Máme za sebou teorii a teďko jsme na zadním sedadle, zatímco žák před náma dostává svou praktickou část lekce. No a nás to čeká za chviličku. Come back. Slowly. Then steering. Samozřejmě ty podmínky tady jsou extrémně náročné, protože my teď jedeme opravdu jedním z největších slamů na světě. A ten kluk se tady učí řídit, já se tady budu učit řídit po něm. Tak tohle je moje chvíle. Teď přichází řada na mě, uvidíme, jestli to zvládnu. Volant v druhé ruce, všechno naopak. And you use the hand signal too. Okay, we'll use the hand signal. Mm-hmm. Okay. Because sometimes people their sight are not good. No stopping on the roundabout. No stopping. Yeah, no stopping on the roundabout. Continue.